Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska jsem tady společně. Dneska je to tady takový info, dneska jsem tady společně s mojím imaginárním, no, on není imaginární, on je reálný, koukejte. Vlastimile, Vlastimile, řekni nám tady něco o sobě, jo. Dobrý den, já jsem Vlastimil a budu tady skeletonově asistovat při natáčení videí. Děkuji. Ano, máme tady info. Už tady nebudu sám u natáčení videa, je tady se mnou můj, ano, opravdu, a teď jako fakt vážně, jo. Je to, mě to jen tak napadlo, prostě měl jsem tady balónek, tak jsem si řekl, prostě neudělat takovýhle panáka a ano, teď tady s námi bude každý den, třeba až prdne ten balónek, tak bude fialový, ale tak jedno. Ano, takže je tady teda info. Už jsem začal být nějak aktivní, teď vyšly reakce na TV faily zase. Ano, omlouvám se, že jsem nebyl teď nějak aktivní, ale ano, chápete to. Škola. A tyhle ty roky, tenhle ten rok dělám přijímáčky, takže tak aktivní být nemůžu, jinak by nebylo se mnou dělat přijímáčky, ok? Jo, takže prostě milé. Frajere. Jo, takže ano. Bude tady s náma tady ten týpek. Jestli jste viděli reakce na TV fail, určitě, jestli jste je neviděli, tak se na ně určitě kouknete, jo, protože to je vlastně milé. Řekni, že jsi to viděla a TV faily se ti líbily. Jo. No to super. Dík, kamo. Vidíte, i tady samotný vlastně mil nám dává dobré recenze, takže jo, to by bylo všechno. Like pro vlastní milá, protože je to fakt frajer, jo. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Really? Ježiši, vlastní milé. Nebuď smutnej. Ne, není to tak špatný. Ne. Ještě to není tak špatný. Vlastně, hej, kámo. Jo. Já ho jsem narovnal. Asi tak hodinu jsme se tady pokoušeli tady vlastně měla narovnat, jo. A tak jsem ho narovnal sám. Takže, jo, to by bylo všechno. Asi vám loučím, tohle bylo takový kratší video info. Prostě, kámo, frézy. A jo. To bylo všechno, já se s váma loučím a u dalšího videa, čau. To je tak krýč. Hej, vlastní milé, jdeš frér, jo. Mám tě rád. Tak čau. Konečně, kam. 20. pokus. Yes. Oh, shit, sir.